Na teďka, že můžete vidět, že hraju party a party bude dobrá, protože máme admin gun, to a to. Nemůžu se dočkat, až to budou padat diamanty a tak. Takže nemůžu se prostě dočkat, prostě fakt se nemůžu dočkat. Takže jsou 2 nové klasy a prostě jsem happy. Tak můžeme jít asi hrát, jakoby, ale to prostě nemůžu říct. Ale nemůžu se, jo, už vím, nemůžu se dočkat na vánoční update, což je dneska a to asi bude všechno. Děkuju. Můžeš, ale koření žádné nedávej. Jo, děkuju moc. Takže vezmu tohle uhlí. Neumím na to, že moc neumím natáčet admin party a tak. Tak prosím, hejtujte mě v komentářích. Admin. Tak to rozhodně zkusím na Ele Humplíkové. Štěpí, můžu to na tobě zkusit? Můžeš, ale Pepř nám dej. Pepř je dobrý za krev. Jakoby, mamuti? Světlo. Jo, čekej. Bye bye. Bye bye. Jo, mám ochočené. To, ale teďka se to bude strašně sekat. Pomoc. Jedu pro dřevo. Mamut. Všichni mamuti, co jsou tady, tak je moje armáda. Možná jsem to napsala blbě, to nevadí, ale armáda jsem chtěla napsat, no. Takže běžím rychle. Jo, máme. Ale jak to zabíjí? Tam si mi to řekla. Juhu, to je docela husté. Ano. Je to jakoby docela hustý mít jako zapěty mamuty a nějaké ty škorpionky. A je to dost cool. Já mám klasu Vampire. Neodepínej tu mojí hlavně. Jejda. No, jakože zatím to může být dobrý mít, jo, zatím to jako být dobrý mít to, takovouhle věcičku, admin to. Já vlastně nevím ani, jak se to jmenuje, takže mě nehejtujte v komentářích, prosím. To se diamanty budou pršet za 10 minut.
Tak to se nemůžu hned dočkat. Co se jdu, tak zabijí ostatní. Udělal jsem tady. Takže Eliška vás tak jakoby pozdravuje, ale nevoláme tentokrát spolu, protože nás to nějak zavěsilo při hovoru. Při téhle hře, jak to hráli jsme. Ale no, nevím, co se stalo. Já se radši nechci odpojovat, protože se bojím, že bych to se bojím, že bych jsem teď to nemohla už hrát. Ne, nedostala jsem štěpy. Já potřebuju pomoc. Ty mamuti mě pořád pronásledují. Tak já je zabiju. Mega cultist at the fire. Mega cultist, kde je ohně. Takže dejte Elišce odběr, jmenuje se Stitch potržítko Elinka a vy víte, jak já se jmenuji, doufám, že kdybyste to nevěděli, tak vám to teďka napíšu. Když vám to teďka řeknu, jmenuji se Elinka Mezerník Belinka. Jenom už jsem tu možná byla a jenom ne. Mám ti ho budou zajet. Pojďte do něho. Fakt se bojím, že mi zabijou. Můžeme odskočit. No pojďme pomoct. Já nevím, kde je kultista. Tady u ohništi. Na mojem. Tady mě nasledujou. Pojďme. Ne, tvojí mamuti mě zabijí. Tak je zabíjej tou kosou. Pojďte za mnou. Mamuti. Pojďte za mnou. Pojďte za mnou, Ela, utíkej. Nechci spít. Jdou po mě za mnou. Pojď mi pomoct. Čekej. To kultist. Budeš, utíkej. No ne, já umřela. Pomůžete mi někdo, halo? Pomůžete mi? Já tak můžu. Utíkám. Ne, naši mamuti umírají. A dáš. Ochraň mě, zachraň mě. Tak, já jsem tady. To tě oživil. Tak a teďka musím jít zabít ho. Kačíko. Spadl bandáž. Spadl bandáž. Tu jsem. Nebo a kde jsi? Od toho, tady toho. Tebe odkopli někam daleko. Třeba tady, už mě oživ. Oživuj. Baby. Pak se bojím. Ten slobe je mamuti. Komu? Umřel. Jejda, to jsme si asi neměli zase tak moc ochočovat. Je to horší, než jsem si myslela. Teď já budu pomáhat. Nebudou, jen tak na nás budou tlačit. Budou nám pomáhat. Musíme okočit mrtvy. Ochočit mrtvy? Jo. Jde to? Asi jo. Pomoc mamuti. Utíkej. Nefunguje. Bubbles. Umřela. Já nechci mamuty. Mamuty ne. Daj si mamuti sem. Tak je to. Nechci mamuta. Tak To utíkej. bude docela dlouhé video. Mamuta. Jestli máme mamuta. To
si jich chci zbavit. Pomoc, admin. Tak zabijeme. Je s kosou. To měla pomoct. Otočí ty mamuti. Zadí ho. Já umřu. Pomoc, mamuti. Tak pojď tě zabít. Tak se otočí na mamuti a oni budou zabít mamuti. Oni je zabíjí. Ne, já umřu. Cípl se. Já jsem cípl. Aha, pomoc. Oni jdou za tebou. Tak je zabij. Tak utíkej. A chuť si ho, oni jdou zabít ty kultisty. Ale jak nás oživí. Nechci natočit. Admin party. Na to lívu. Zavolej. Ne, já ji nechci zavolat. Takže chce I drop it, we drop in admin X. A to už skončila ta party. Ta party skončila. Za 5 minut. Nás to neoživí. Já chci pomoct. Nás to oživí. Nás to oživí. Jakože nechtěla jsem dělat ten divné zvuky, ale fakt se omlouvám. Je to bylo to hnusné. Hnus a Ona šmet. umřela. Běž. Ona umřela. Super. Všichni umřeli jsme. Tak ještě jednou jdeme party. Ne, vrátíme se zítra. Ale čekám, jak se vrátíme. Já jsem noob. Jak to, že jsem noob? Já nevím. Admincaček. Pomocte mi. Pomoc. Tak je. Oni mě zpomalujou. Tady jdou všichni. Zabít to, ty mamuti, to Jelena. No připlíšat. Obří plišáci. No wow. Ale já musím zdrhat před mamutma. Mamuti tu jsou nemožně. Mamuti mají pomoct. Takže sice si ochočuju, ale to je jedno. Ne, neměla jsem si jich ochočovat tak moc. Tak teďka skočím na ně. Ne pod ně. Pomohu. Zabijeme je. Já nemám jídlo. Já umřu. Já umřu. Bez jídla. Pomoc. Ona mi říká, že mám jít za ní, že ví, kde je ten nový boss. Já taky vím. Tak pomožte mi. Já cípnu. Já cípnu. Promínám. Snědla jsem to. Ty kultis. Pomoc. Bubu. Děcko. No já potřebuju jídlo. Já nevím, jestli už mám končit, protože Já tohle... cípnu. Že sama Moc, tohle je moc. Je to oživí ta krev. Já to ještě hodně mám. A
Už Nebo skončila ta party. Pojď mi pomoct. čekej, nemám bandáže. Balerina, kapučína. No. Ale neoživila se ta krve. Pomoc. Asi lidičky. Nevím, jestli mám už končit. Tohle je fakt moc. Pomož mi. Ta party skončila. Asi půjdeme znovu pohrát.